Ať leze nahoru, jo? Já zkusím zaprdět. Ale už leze. To není jen tak. Takový slunce váží. Strašný. Nechtačka už nefunguje. Ta zima se nechce. Děti, pojďte mi někdo pomoct, kdo je silný? Je tu nějaký silák? Tady vemte. A já taky. A táhněte tam dozadu, pěkně v řadě. A jde, pomalu. Už pomalu. Stačí, dobrý, ale už je nahoře, už je tam. Šikovný, puste, já ho tady rychle zavážou, výborně. Jste šikovný. Tak. A je nahoře slunce. A co teď, děti?